Ahoj i všem, já vás zdravím u dalšího pokračování. Mrknem, jak jsme postoupili. Máme už lehký malý základní domeček. Stavěla jsem skleník a už pomalinku, jak vidíte, si začínáme pěstovat nějaké drobnosti. Krystal, polymer, tady máme narkoberísky, modrý kytičky, mrkvičku, kukuřici, citron a brambory. Všecko nám tu zavlažuje vyrobený espluskový včelí úl, který má strašně velký dosah. Takže nepotřebujeme napájení vody, tento úl to všecko krásně zavlaží. Skleník se mi docela poved, mám z něj radost. No i zvířátka už tady máme nějaký, jak vidíte. Jde to tady poměrně rychle. Někteří hráči už dokonce jedou v dekovém oblečení. My jsme si zatím vyrobili jenom dekový generátor, aby jsme měli energii. Včera jsem tady ještě dostala takovýhodle krásného sarka. Jo, sarka. Jako dárek. Jinak už máme i viverny. Můžete vidět, že tady jsou, mám tam, že celkem tři. Jestli se nepletu. Tady máme ohnívku, ta je Milese. Tady máme oranžádu. Takhle krásně vypadá. Hned vám ukážu. Pěkně na sluníčku, dokud nám ještě svítí, protože koukám, že zapadá. Tak, dneska se nám předveď. Kráska, je to kráska. Krásná viverna. A pak tady mám ještě jednu vivernu, tohle je moje teda. A pak tady mám ještě jednu vivernu. Tak, tohle vajíčko jsem dostala, to byla jenom 110. A pak tady mám ještě jednu vivernu. To je žluťásek. Tak, ops. Zamotaná. Tak. Na světle, na klasickém opravdu denním světle má dožlutá zbarvení. A tohle z toho už byla 330 a tu už jsem si donesla sama. Takže. 330 krásná, kterou jsem si donesla sama, přesně tak. Byla jsem v dračí sluji, nevím jak tomu říct, dračí sluji průrva. A tam teda jsem si tohle vajíčko sebrala. Samozřejmě jsem u toho umřela. Ale díky hrobečkům, který máme postavený, tak dáme gamu, ať něco vidíme. Ale díky těmhle těm hrobečkům, který tady máme postavený, jsem získala to vajíčko. No. Tadyhle máme nachystanou Nany s klimatizací. Tady už se vesele líhne. Tak. Tím pádem já už jsem se tady pokoušela o nějaký pteroušky. Aby jsme měli dobrý ptery. Docela se mi to i zadařilo udělat pěkný, slušný, chovný pár. Ty giganty, co tady máme, tam na každé straně, to jsou takový dva hlídači, protože nám se chodí alosauří neustále a vysoký levely, takže to jsme dostali, ty giganty, a jako dárek, a máme to tady jako hlídače. A ještě se mi včera podařilo vlastně ochočit takovýhodle krásného černýho tygříka. Opravdu je takhle krásně celý tmavý. Jmenuje se Gina.
No a už k domečku. Domeček stavěl Miles. Vypadá moc pěkně. Tady se nám vesele vypaluje dřevo, aby jsme měli dostatek tohoto toho uhlí. Mohli si vyrobit střelný prach a dělat zbraně. Spíš střelivo z toho. A takhle vypadá zatím náš pracovní a upíkační koutek. Jak vidíte, tak tady všecko jede naplno. Koukám, že tady maso je vypálené, tak ho takhle pěkně pozbíráme. Tohle můžeme vypnout, tak. Masinko si tady pěkně uklidíme. Máme mrkvičku, koukám u sebe, tu tady taky necháme. Nějaký maso si vezmeme, ať máme co k jídlu. Tak. A jelikož potřebujeme zasadit ještě nějaký semínka, tak pak se na to vrhneme. Tak a tady Clance, jak vidíte. Tak tady spí Miles. Tady máme bodlinku, Milesovou sestřičku. A ta je s náma v tribu a hraje tu též. Tak. Takže takhle jednoduše to vypadá. No. Já se ještě tady takhle podívám. Tady Clé, jak nad náma vidíte ten prostor uzavřený, tak tam jsou daný vlastně klimatizace, takže tady všude okolo, protože pak to bude sloužit jako brýdovací stanice, tady všude okolo, když já si položím nějaký vajíčko na vylíhnutí, tak se mě bude krásně inkubovat. Plus to je vlastně udělaný i tamhle u Nany. Vzhledem k tomu, že ještě všichni, co tady hrajou, tak Nany nemají, takže si chodí vlastně tady k tomuhle z tomu prostoru líhnout vajíčka. Tady máme krásné vajíčko od Rexe. Výborně. Takže to tady funguje jako pomocné útočiště na líhnutí de facto pro skoro všechny hráče. A my se podíváme, vezmeme si asi ruky louč, ať opravdu něco vidíme. Protože skleník, jak vidíte, ještě není osvícený. Což mě napadá, že bych to možná mohla i udělat a osvítit ho, ať tady něco vidíme. Vyrobit si nějaký to světlo, jestli vůbec budeme moct. Já se na to budu muset podívat. Máme, takhle mám soustruh, tak. A podíváme se, jestli tady není náhodou nějaký světlo udělaný. Je tady spousta věcí už nachystaných sice, ale zatím koukám světlo ne. A já si nepamatuju, kde to světlo bylo. Struktury, výroba, zbraně, navigace, kompozice. Ne, to jsou tyhle. Postele nechcem. Tady to je, víte to, tady to je. Tak, je to espuskový, výborně. Takže si vyrobíme takhle jednu. Ještě jednu. A ještě jednu si vyrobíme, tak. Bezva. Počkáme, až se nám vyrobí ta poslední. Hodíme si ji tady do inventáře a uvidíme, jestli pomocí toho typového generátoru se nám to osvítí. Takže bych to asi viděla, že bychom to dali do prostředka tadyhle někde nahoru. Jo, ale umístit to tam rovně není žádná sranda. Tak. A je to. No výborně. To bychom měli. Tak, teď si dáme pryč louč. A jak to vypadá?
Vypadá to tak, že to máme moc pěkně osvícené. A já bych to možná zkusila, jestli to nebude takhle nějak pěkně přichytit. I tady kole, ale rovně bych prosila. Tak. Zapneme to. No, vidíte to, jak je to krásný, máme to tuž schodná hodně osvícený. Takže pěkně vidíme do skleníku. Jinak, tady klenc. Jo, tady nám spí alkoholička. Tam má určitě v sobě nějaké věci. No jo, podívejte se na to, jak nám to tady krásně frčí. Což je super, protože ta sbírá vlastně všechny ty plodiny z tohohle toho. To, co tady je vyrostlý. A tenhle ten hošík, tenhle ten chlapík, nám dodává hnojivo. Takže my vlastně se pak můžeme podívat, kde už je a není hnojivo. Aby jsme mohli v klidu sázet. Protože vím, že on to nějak postupně doplňuje, ale nevím přesně, jakým způsobem to dělá. Jestli doplňuje jenom tam, kde jsou rostliny. A to si teďka úplně přesně nejsem jistá. Ale tady nikde hnojivo nevidím. To znamená, že on to pravděpodobně opravdu doplňuje, koukám jenom semlencem, jestli se nepletu. Nepletu? Dobře, a já mám nějaké hnojivo vlastně u sebe. Hele, dívejte se. Už se nám vzbudila holka jedna. Tak a já se tady podívám. Jo. Tady kole máme věci. Tady to máme hotové, to hnojivo. Kam pak nám to hnojivo přišlo? Tak. Kam pak nám to hnojivo všecko přišlo? Protože já jsem ještě včera nějaký hnojivo chystala. A teď úplně nevím, kam on to vlastně dává. Protože toho hnojiva bylo docela hodně. A nemyslím si, že jako úplně to dává všecko jenom do toho. Tak ne, hele. Aha, tak ono to neukazuje, když to tam dá on. To je zvláštní. Není hnojeno. Aha, tak takhle to funguje, jasně. Takže my se podíváme, kde všude to hnojivo vlastně máme a nemáme. Takhle si ho pěkně pozbíráme, aby jsme věděli, co můžeme a nemůžeme kde zasadit. Tak, a tadyhle toho hnojiva bylo víc, výborně. Tak, tadyhle se podíváme, šup. Tadyhle se podíváme, vezmeme si všecko hnojivo, co tady najde, asi k sobě. Tadyhle není nic. Tadyhle je hnojivo, já už vím, jak to poznám, už to vidím, tady jsou dvě, koukám, jasně. Tadyhle jsou dvě hnojiva, všude to je po dvou hnojivech, no tak to je fajn. Takže tím pádem my to máme vyřešený, tak tady přidáme ještě jedno. My to máme vyřešený tím pádem a uděláme jednu věc. Jestli já si vzpomenu, kam jsem dala všechny ty semínka, co jsem si chystala. Jakože pravděpodobně, hele, tam se nám spouští drop. Jakože pravděpodobně já to budu mít asi zřejmě ve svým parasauroj, který ho mám tady. Jinak vám můžu ukázat, máme takovýhodle krásného jednorožce. Tak, já vám dám tohleto pryč, ať na něj pěkně vidíte. Takovýhodle nádherného jednorožce máme. Tak. Ale já zamlouvám to, co jsem chtěla udělat. Tak, tady si vezmeme to, co potřebujeme. Tyhle kytičky, když tady vidím, tak si vezmu zrovna sebou.
tyhle ty semínka si nejsem jistá, ty si vezmu saky sebou. A teď tadyhle vidíte, že už mám připravený sazeničky. Tak, ty si pěkně takhle pozbíráme. Tadyhle je další, tady je další, tadyhle je další, tadyhle je další. Tak, tady máme med. A tady máme ještě jednu sazeničku a to by mělo být, jak na to tak koukám, vše. Dobře. Tak a my se teda vydáme. Vememe to nejdřív tadyhle okolo té rany. Šoupneme ji do inventáře trošku medu. Zkontrolujeme, jestli ho tam má dostatek. Jo, medu tady má poměrně dost. Maso, granule, vše, granule, bobule, všecko tady má. Tak, tohle stojí tam teda přihodíme. Podíváme se, jak nám vůbec ten včelí úl produkuje, jestli vůbec má cenu ten med dělat. Tak, jo. Produkuje docela slušně, to si myslím, že by mohlo úplně bohatě stačit. Ale ta kytička, jo, ta je vybraná, to si myslím, že by taky mohlo stačit. A teďka my teda půjdeme a podíváme se, kde a co vlastně můžeme zasadit. Tadyhle někde v tomhle prostoru bych chtěla zasadit, asi tadyhle, bych chtěla zasadit takový ty stromky, což je vůcít. Tak ho zasadíme. Tak. A tadyhle, aby nám to nekrylo světlo, protože to je vysoký potom. Bych chtěla zasadit palmový sít a teď ho musíme najít, který to vlastně vůbec byl. Tadyhle palm sít, výborně, tak to zasadíme. Tadyhle už máme zasazený teda jeden krystal a já přemýšlím, že tady asi k němu zasadím ještě jeden krystálek. A tady nemáme teda ty hnojiva, tak je sem dáme, tak. A tadyhle bych zasadila asi možná tyhle krystálky, tak. To bychom měli zasazený další sídy, protože tyhle krystálky se nám tady pak budou tvořit. Tak se podíváme, co tady máme dále. A jak tak na to koukám, tak tady klenc bychom někde mohli začít sázet ještě. Pardon. Tady klenc někde bychom mohli začít sázet ještě další semínka. Tak tohle to je polymér a sem bych možná mohla zasadit hedvábí, což je tento sít. Tak. Velice pěkně vypadají ty mušličky. Kdybychom si tady, když budeme okolo chodit, tak mohli dát sem. Tak pojď, pak se tam nemůžu dostat už. Tak, tady si dáme mušličku na bílé perly. Tak. Tadyhle bych dala mušličku na černé perly. Tak. To bychom měli. No, ale teď si tak říkám, že jako ten jeden med bychom mohli zasadit asi možná taky. Přemýšlím, kam ho dáme. Ještě nevím, uvidím. Asi ho možná dáme semlcem. Nebo sem dáme něco jiného. Podíváme se na to, jak to je. Tohle máme tady klenc, nevím, jestli na krev z pijavic si. Mrknem na to, šoupnem to tam. Co se nám tady z toho zrodí? No jo, podívejte se na to, už tam tu pijavičku máme. Tak, sem hodíme nějakou další věcičku. Sem bychom mohli asi, si myslím, dát tyhle ty krystálky. Tak. Jo, to by šlo.
nám bude tvořit takovejhle stromeček a já teďka nevím, jestli není moc vysoké, ale mohl by se sem vejít. Tadyhle hodíme druhý krystálek, tak. A přemýšlela jsem, že sem bychom mohli klidně hodit tenhle ten kaktus, protože ten taky nevím, jak je vysoký. Snad nám toto světlo nezakryje, když tak ho hodíme úplně až nahoru. Tak, to máme další síť zasazené. A teď bychom sem mohli něco ještě zasadit. Podíváme se, co tady máme. Tady máme nějaký mushroom, houbičku. Tak, to bychom si mohli dát třeba sem. A jeden, dva, tři sídy. Budou ještě další houbičky. Ale já koukám, že semlencem a semlencem ještě zasadíme tu kukuřici. Počkejte, semlenka má kůru. Inventář. Ještě jednou. Kukuřice, mrkev, bramboru a citron. Tak, tady si teda zasadíme ještě jednu mrkvičku. My pak máme ten sít. Mrkev, tak. Protože tyhle ty věci jsou důležitý. Opravdu hodně důležitý. A je potřeba kukuřice a je potřeba toho mít dostatek, bez toho se pak vaří. Takže je opravdu potřeba to mít. Tak, tadyhle si hodíme brambůrky. Tadyhle brambůrek. Tak. A tady klenc bychom to asi mohli doplnit tím citrónem. Tak. Pak máme citrón. Zase tam takhle hodíme dvě. Tak, co ještě máme za semínka? Tamhle máme nějakou tu houbu. Tady klenc bychom si mohli hodit něco, co bude třeba vypadat pěkně. A nevím úplně, jak moc pěkně vypadá. Kde pak to mám? Tady klenc. Tohle. Ale to bych si sem dala. Protože na to budeme zvenčí na skleník koukat. Tak ať koukáme na pěkný, zajímavý věci. Toxic and gel. Tak, ten sem dáme. Jo, to bude pěkný. To bude pěkný. Tak, sem si dáme. Asi nejspíš tenhle ten. Jo, ten organický polymer tady mám ještě jednou, ale já už jsem ho, mám dojem, vysazovala. Ale teď si teda nejsem úplně jistá. Co máme? Tady máme hedvábí, tadyhle semlencem a to u sebe nemám, to si tady takhle nachystáme. Dáme 100% ještě minimálně jedny narkobetisky, protože těch narkotik potřebujeme vážně hodně, to opravdu hodně. Takže to bychom se mohli takhle šoupnout, tak. Teďka já někde musím dát teda ten ještě jeden organický polymer a to je taky taková pěkná rostlinka. A tu já bych klidně mohla dát semlencem. Tak. Pak ji máme, protože organického polymeru je strašně spousta potřeba. Kytiček nevím, to by nám mohlo eventuálně stačit. Kolik toho tady ještě máme? Jo. A já budu potřebovat tři houbičky, které ještě nemám. A mám u sebe kolik ještě věcí? Mám u sebe jeden, dva, tři. Ježíšku, já mám u sebe ještě hodně věcí. Dobře, tak začneme od kraje. Tak, přidáme sem hnojivo, dáme sem tohle, jedeme dál, ať víme, kolik toho máme volného. Tak, tady klenc máme
Semínko, zasadíme semínko, ale to je... To nevím úplně. To se asi nesází, tohleto. Tohle to nevím. Uvidíme, zkusíme to. Jo, to je ale... To je ale rostlinka, kterou já úplně nevím, jako... No... Biotoxin... Teď přemýšlím, co je tohle vlastně za rostlinku. No, uvidíme. Zrušit to můžeme vždycky. Tak, dáme si tohle. Teď si tohle otevřem. Sem si asi nejspíš dáme tuhle síru. A tady si to, ale no tak, tady si to otevřem a sem dáme pro jistotu ještě teda ten jeden med. Tak. A takhle bychom měli asi všecko zasazený. A teď teda musíme hlavně zasadit tady kle semlencem tohle. To je tek. A toho musíme mít také víc, protože to budeme potřebovat. Tak to sem teda takhle taky zasadíme. Tak a mám tady kolik volných políček. 1, 2, 3, sem přijdou houbičky z abrejšnů. A mám tady 1, 2, 3 volné políčka. Tak uvidíme. Uvidíme, co nám vyroste tady z těchto z těch kytiček. Tak a to by asi ze sázení mohlo být teoreticky. Teoreticky všecko. Já si sem asi uložím tenhle ten sír. Podívám se, kde je čehokoliv. Jo, tadyhle jsou dvě. Tadyhle hnojivo nemáme. Tady máme dvě. Asi jsou všude dvě, to vypadá. Dobře. Tak jednu dáme sem, ať to u sebe zbytečně nemáme. Tady máme, koukám, další takový vajíčko. Když je pravda, že ty vajíčka tak úplně nejsou potřeba. No ale můžu vám říct, že než jsem udělala tyhle všechny hnojiva, co jsme viděli, tak jsem musela sbírat tyhle ty výtrusy, ty hovínka a dávat je sem a dělat tohleto speciální hnojivo. A jak vidíte, tak na tohleto speciální hnojivo je potřeba 30 zkaženého masa a 6 těch výkalů. A můžu vám říct, že to nazbírat bylo hodně dlouhá práce a běhání tady všude okolo, tady nemáme nic, aby jsme to nazbírali. A pak se nám podařilo ke konci bochočit tuhleto piomi. Takže piominku jsme bochočili a ta už nám ty bobečky dodává. Tak. A dělá se to tak, že u ní se většinou dává všechno jenom do jídla, aby vydržela, aby měla dostatek. Protože když vezmete tady tyhle bílé bobulky a nakrmíte ji s tím, tak podívejte, jak tam ty bobulky z ní lítají. A my si je takhle natvoříme, rychle je pozbíráme, protože oni se strašně rychle nespavnujou. A to jsem nechtěla, tak šup, honem to rychle pozbíráme, ať to tam můžeme uložit. Dějte se, jak to rychle mizí. No tak seber se, šup, máme to všecko. A dáme si to rozdělit tadyhle semlencem do tohohle kompostéru, kde se nám to vyrábí, tak sem dáme dvě řady, sem dáme si tím jednu řadu, sem dáme taky asi jednu řadu, tak
A sem dáme jednu řadu. Jo. A máme 4 navrch. Tak je sem takhle šoupnem. Koukám, že já mám u sebe ještě věci. Potřebovala jsem pryskyřici. A jelikož jsme ještě neměli nic vysázeného, tak jsem si ji šla teda pracně nazbírat. Ale na procházku. Na takový menší výlet s Ivernou to byla docela pohoda. Takhle se šoupneme. A takhle vypadá zhruba práce za kamerou, kde se tady chodí, takhle se běhá, takhle se sbírá, všecko se doplňuje, obstarává. Tak. No a tahle ta dáma, proč alkoholička? Hned vám to povím. Ta totiž funguje na pivo. A to pivo samozřejmě se musí někde vyrábět. Takže my tady máme udělaný takovýhle pěkný sklípek. A tady, když to takhle otevřem, vidíte, to pivo vyrábíme. Tak. Takhle to vypadá. No, takže my si tady takhle jedno pivo vezmeme. Tak. A budeme jí ho pro jistotu dát. Aby nám tady holka zase neležela na zemi, jako když jsme přišli. Tak. A je to. A jakhle od ní asi pozbírám, koukám ty semínka. Náč už tady pěkně všecko, co jsme měli zasezený, má. Semínka půjdeme rozklidit. Tak. Tady dáme si to sem. Kytičky, ty zrovna šoupneme. Tadyhle do toho. Tak. A tady nám to roste všecko. Podívejte se, jak nám to tady všecko. Semeno rostliny druhu Y. By mě zajímalo, jak tohle bude vypadat. Jestli to je taková ta klasická střílecí, protože tohle to vypadá, že to je ta z Ebrejšnu, co léčí, healuje. A to jestli je ona, tak to semínko bych pak spíš vzala a pravděpodobně to dala někde ven, ve zvířátku, na to healování. Tak. No a co my tady máme dále? Potupnice, to vypadá na bodlinku, to vypadá na bodlinky vyvernu. Asi včera, ještě potom zřejmě dobrý dovala nějakou, tak to by vyhla takhle. No a tady máme takovýhle ochránce. Jak sami vidíte, level to je hodně vysoký, hodně vysoký. Tak. No, a já si myslím, že tahle ta naše prohlídka, co se tady děje vlastně za kamerou, tak si myslím, že asi bude za chvíli u konce, protože stavět já tady teďka nic nebudu. Skleník, světlo jsme doplnili, ten je jinak hotový. Pak si tady uděláme ještě asi nějaký okrasný prostory okolo. To bychom mohli, to není problém, si sem dát třeba nějakou lavičku a takovýhle věci. Tak, budeme muset teda postavit znova tamovačku, protože v těchto prostorách tady vlastně ta tamovačka byla. Tady na té terase nevím, co Majos úplně má v plánu, ale myslím si, že asi ještě něco bude přistavovat tady k tomuhle tomu prostoru, takže uvidíme. Jinak tady kovárnička jede v plném proudu. Koukám, že tady už jsou připravené věci a transmitter ještě asi dovyrobil včera v noci.
Tohle je prázdný. No a já jsem chtěla taky něco vyrábět, protože bych potřebovala na cementovou pastu a patinku a barvičky. Chtěla jsem si ji udělat a právě mi chybělo tohleto. Tak a my si dáme zeleninu, koláč, dáme si chvíli vyrobit 20. Tak a co nám na to chybí? Co pak nám na to chybí? Nevím, co nám na to chybí. Ale kolik toho můžeme vyrobit? No. Když to zapnu. Aha, já to neměla jenom zaplnit. Tak. My potřebujeme tyhle ty koláče. Potřebujeme tyhle ty koláče a potřebujeme si sem tu achatinku dovíst a já úplně přesně nevím, to bych asi mohla z té ruky dát pryč. Tak, půjdeme se napít, nebo máme ve sklenici vodu, ta nám chvíli vydrží. No, vezmeme tady tohle toho žluťáska, podívejte se, jak má krásnou, opravdu do žluta nádherně zbarvenou vlastně celou tu plachtu podél trupu plus ty křídla. Tak. A mrkneme se tady. Jestli najdeme nějakou achatinku tamhle v lesíku. Vidíte to sami, že prostě tadyhle odsaď, oni se spavnou, skočej dolů a dojdou až tadyhle k nám a tady nás pak sužujou a trápějí. Už nám tam opravdu sežrali několik zvířátek. Proto tam máme vlastně darovaný ty giganty, aby nás chránili. Tamhle máme rexidlo, mrknem se, co to je, 260, docela pěkný. No, uvidíme, jináč nás tady čeká, jestli tady ještě je, je alfa rexík, 270, 260, tak, na toho se pak budeme muset vydat s těma vyvernama, ale všichni. Protože ten by nás sežvejkal raz, dva. Tak. Ten má asi 150 tisíc život, jestli se nepletu. A my se tady podíváme, jestli tady nenajdeme nějakou achatinku, kterou kdybychom našli koníka, bylo by to super. Já jsem včera o jednoho krásného přišla, hrozně mi to mrzelo. Byl celý černý a měl nádhernou bílou hřívu, bílej ocásek a bílý ponožničky a vypadal luxusně. Bohužel jsem přišla o tu krásu. Takhle koukám, máme nějakou zříceninu, páni. Tak já bych potřebovala spíš najít nějakou tu achatinku. Tadyhle v těch prostorách. Jenom doufám, že tady na mě někde nevyskočí Tilakolea, která většinou bývá zavěšená na těch stromech. Nevidím achatinku, ale měli by se tady vyskytovat. Máme další koníček. Díváme se kousek dál, takhle do prostoru, hele, gača, jo, 180, pane, jo, ten je pěkný, jo, a tady je docela pěkný meď, ale já bohužel nemám ještě postavenou tu tamovačku znova, takže já ještě úplně jako všecko ochočovat nemůžu. Ale ta achatinka, ta by nám neupláchla, protože je pomalá a já ji tamhle vidím jednu achatinku. A je to dokonce 260, ale já nevím, jestli já se pro ní úplně
úplně přes toho Dina tady dostanu. Tak, tam u toho je i koníček. Mami, výborně, podívejte se, jak jsem šikovná. Tak, doletíme domů s Achatinkou. Je, ale já nemám staminu, sakra práce. To není dobrý, tak to není dobrý, protože to asi jen tak nedoletíme na tenhle ten zbyteček. Já ji budu muset někde položit, doplnit si staminu, někde, kde není nebezpečno. Tady to vypadá v celku v poklidném režimu. Tak, na chatinku položíme, ježiš, hlavně nám neslek dolů. Šup, staminka, honem. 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 Tak, já se našteluju, abych tu achatinku mohla pěkně zvednout. Tak. Máme ji, máme ji. Výborně. Vzhůru nad stromy, ať vidíme, kam máme letět. A my potřebujeme tamhle. Tak. A pěkně vrčánkujeme zpátky domů s Achatinkou, kterou bychom s ní mohli ještě uspat, jestli se nám to povede, a ochočit. Nevím, jak dlouho to bude trvat. Mohlo by to trvat dlouho, ale každopádně Achatinka se uspí a ochočuje se na ty koláče, který jsme tam před chvilkou dali vyrábět. Tak. Už tam budeme za chviličku. On ten drak je sice rychlej, ale furt je pomalej. Nevím, jestli je stejně rychle jako Ptero. Já si myslím, že Ptero by mohl být možná o trošku rychlejší. Co pak to tamhle vidím červenýho? Ježišku, tady je Ankylo, či to je? To je Matyho Ankylo. Kdyby tady Maty někde byl, ale Matyho tady nevidím. Do toho ten Allosaurus sežere. No, tak jinak. Tak domů hodíme Achatinku. A půjdeme se tam podívat. A toho Allosaura, jestli tam ten Ankylo bude ještě živý, tak asi půjdeme zabít. Tak. Achatinku hodíme tadyhle někde sem. Mezi zvířata do placu. Šup. Ona se tady bude plazit. A letíme honem, honem. Zachránit Matymu, Ankyla. A tím já se asi, protože koukám, že už dlouho nahrávám, s váma rozloučím. Jen co ho zachráníme. No, dívejte se, budu ho moc vzít? Jo. Budu ho moc vzít. Výborně, tohle se zadařilo. Tak. Já ho takhle pěkně odnesu. Tady ho u nás hezky postavím, on si ho tam Maty vyzvedne. Tak. Jenom doufám, že tam Maty nikde nebyl. Tak. Ankyla tady Matyho Ankyla tady teda máme. Tak. A já se takhle z tohohle toho pohledu, jak můžete vidět, na naší krásný výverně s váma rozloučím. Páčko všem.